Plnou páru stále je to cíl je náš. Chuggington. Mašinky už jedou, stále jenom jedou, to je Chuggington. Minimax uvádí Chuggington veselé váčky. Boj o odznaky. Brousek v nebezpečí. Ahoj mašinky, je čas na lov odznáčku. Dnes se pokusíte získat odznak pohotovosti. Hurá! Vytvořili jsme mimořádnou situaci, kterou musíte zvládnout. Nebude to skutečné, ale pro vás to bude dobré cvičení. Co máme udělat, Vé? Až uslyšíte poplašné zařízení, jeďte do tunelu a zachraňte brouska, který bude předstírat, že je rozum. Použít pohotovostní světla a sirény? Ne, Vilíku, chci jen, abyste použili zdravý rozum. Vilík žádný nemá. To teda mám. Hned ti to ukážu. Hodně štěstí, žáčci. Nejdůležitější při takové pohotovosti je ne... Nepanikařit. Promiň, já jsem to nečekal. Pojeď, vláči spěchají na pomoc. Brousku! Brousku! Tady jsem. Vláček odhalen. Musíme se přesvědčit, jestli je v pořádku. Jsi v pořádku? Jo, jsem rozbitý, ale s ušima nic nemám. Je v pořádku. Fajn, já tlačím a ty ho udržuj v klidu. Milíku, co se děje? Broník tě bude tlačit a já tě budu... A jejda. Cože to mám dělat já? Udržovat ho v klidu. Ach jo, nemůžu se připojit. Nepanikař, ale broník se nemůže připojit. Neupadlo ti očko? Ne, zkuste to znovu. Au! Promiň. Bé říkala, že to bude hned. Musím dojet pro cestující. Pospěš si, broníku. Já se snažím, ale jde to stuha. Počkej, já to zkusím. Ne, jsem silnější než ty. Já jsem mnohem červenější než ty. Já to zvládnu. Pozor. U všech houkaček brousek nám ujel. A jejda, takhle ten odznak pohotovosti nezískáme. Co se děje? A je, asi došlo k výpadku proudu. Musíme odsud. Pomoc! Pomoc! Brousek! Brousek! Tohle by mohla být opravdovská pohotovost. Pomoc! Rychle na pomoc! Pomoc! Nemůžu se hnout! Pojď, Vilíku, musíme spolupracovat. Pravidlo jedna, žádnou paniku. Jsem opravdu rozbitý, nic nepředstírám. Já vím, to proto, že nejde proud a ty jsi na elektřinu. Neboj se, pomůžeme ti. Jde ti to vážně skvěle. Díky. Ty se postarej o brouska a já zajedu Edovi říct, že v tunelu nejde proud. Výborný nápad, Vilíku. Vilík zachraňuje! Zvládli jste tu skutečnou pohotovost dokonale. Gratuluji. Zasloužíte si své odznaky. Pěkné. Zvládli jsme to. Výborně! Pěkné. Mohl bych dostat výstražná světla a sirény, ve? Ještě si to rozmyslím. Vláčci na pomoc! Na českém znění spolupracovali David Štěpán, Štěpán Krtička, Hana Krtičková, Ralu Kiruju, Zuzana Pultrová, Alexandr Vrbata a Klára Šumanová. Pro Minimax vyrobilo studio Bér v roce 2011.